tam, hej, fotí Hej, on to fotí, hej, fotí to. Skoč tam, skoč tam, skoč tam, skoč tam, skoč tam. Skoč tam. Bílá, daj ti! A nic se mu nestane, to je zajímavý, vole, ty nebys tam skočil. A pojďme! Skoč tam. Ještě jednou, ještě jednou. Ještě jednou! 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 Skoč tam, skoč Bílá, daj ti, vole! Na to nemá. Ještě jednou! Já vím stáří. Boží konec, chcete na to. Ej, víš jak? Bílá, daj ti. Budeš v televizi. Jo, byli tam náš. Hej, kozle, ty seš piča. Hej, fotograf.